Bobě, domácí porážka 1-3 z Plzní. Zkus celkově zhodnotit ten zápas. Možná není moc do řeči za ten výkon. Takovýhle výkon, my na to musíme okamžitě zapomenout a začít hrát to, co jsme hráli, a že dneska tam absolutně nic nebylo. Čím to bylo? Už ten nástup do zápasu byl takovej nemastnej, neslaný. Bylo to takový ospalý hned ze začátku, už na té rozcvičce. Nevím, co se stalo. Nejeli nám nohy, nebylo tam nic, osobní souboje, přihrávky nám nevycházely. Už od začátku prostě nám nevycházelo to, co jsme chtěli. To byla první třetina, tam Plzeň vás přehrávala, ale vytěžila z toho jenom jeden gól, tak určitě se s tím dalo něco dělat. Co jste si řekli o přestávce? O přestávce, že to musíme zjednodušit, že křídla musí ven a chodit další přihrávky, aby jsme to protečovali k ním do pásma, hráli jsme jednoduše a tlačili se víc do brány. Přece jenom ta druhá třetina a především ta třetí už byla o něco lepší. Také jsem měl pocit, že Plzeň přestala hrát tak rychlý hokej jako v první části, ale jakoby se nedalo s tím něco udělat, odskakovaly puky. Ta třetí třetina už byla lepší, trošku začali jsme vyhrávat trošku osobní souboje, ty přihrávky začaly trošku vycházet, ale pořád to bylo takový neslaný, nemastný. Ty seš, Bobby, důrazný hráč, nechybilo tam víc právě toho důrazu osobních soubojů z naší strany? Tam jako každý má za úkol si ten souboj dohrát a dát tomu hráči tělo a je to na každém hráči, aby prostě si udělal tu svoji práci, ale dneska jsme si to prostě neudělali. Takže jak říkáš, co nejrychleji zapomenout. Přesně tak. Ať se to povede, ať to nasměrujete k vítězství. Děkuju.